mě ještě neznáte a jste tady noví, tak já jsem Adele. Dnešní video bude mixed témat, které jste se mě ptali vlastně všichni, co máte problematickou pleť, a řekneme si víc o těch nejčastějších otázkách, které byly opakované. Takže vaše otázky byly za prvé, jak se zbavit akné, co používám na aktivní akné, jak se zbavit jizev po akné a jak se zbavit různých flíčků nebo pigmentových skvrn a tak dál a tak dál. Jestli jsem někdy vyzkoušela AHA kyselinu a BHA kyselinu a taky jestli jsem někdy vyzkoušela The Ordinary Skincare Brand, vlastně tuhle tu značku. Tak se můžeme pustit na video, protože tohle video bude opravdu dlouhý. Ale i přesto budu se snažit, aby to video nemělo hodinu a řekneme si takové základní informace o všech produktech, jak se používají, na co se používají a jaké aktivní ingredience mají. Takže otázka číslo 1. Co používám na akné? Já používám jenom jeden produkt a je to produkt od Mario Badescu. Je to vlastně firma, která je velice známá tady v Americe i po Evropě. Myslím si, že se dá dokonce koupit i v Čechách, i na Slovensku, ale nevím, jaká škála tam je. Tady je toho hromada, nevím, jak je to v Evropě. Já tuhletu firmu nemám moc ráda, a to z toho důvodu, protože většina jejich produktů obsahují alkohol nebo parfémy. A vlastně parfémy rovná se alkohol a to je prostě pro moji pleť no-go. Já parfémy nemám ráda. Jakmile si dám na sebe něco, co má nějaké parfémy nebo essential oils nebo něco takového, prostě vždycky mám potom nějaký problém s pletí. Já jsem kdysi používala ten jejich spray, ten hydratační spray, ale já když jsem potom zjistila, že já si vlastně škodím tím sprayem, místo toho, abych si ten obličej hydratovala, tak jsem se na to úplně vykašlala a musím říct, že opravdu potom, jak já jsem ho přestala používat, tak moje pleť se samozřejmě zlepšila. A nejen tím, jako jo, ale prostě přestala jsem si aspoň ještě přidělávat víc a víc a víc. Ale musím říct, že tahle ta vodička od Mario Badescu, ten drying lotion, která je přímo na akné, tak je pro mě velkou výjimkou, a to z toho důvodu, protože jejich ingredience jsou ne až tak špatné nebo ne úplně špatné, a hlavně když se to používá jenom na místečka, tak to vůbec nevadí. Vlastně jedna z hlavních ingrediencí, který tenhle ten produkt má, je kyselina salicylová a zinek. Zinek je výborný jako prevence bakteriálních infekcí, urychluje hojení a taky pomáhá při hojení ran a pupínku. Jako druhá nejhlavnější ingredience téhleté vodičky je kyselina salicylová a ta je výborná a hlavně pro všechny, co mají problematickou pleť s akné, protože kyselina salicylová je rozpustná v tucích a penetruje hlouběji do kůže a vlastně dokáže vyčistit z toho póru ten hníz a odumřelou kůži a vlastně všechno tu nečistotu, takže vám vytvoří úplně jako čistý kanvas v těch pórech a tím pádem zabraňuje potom nějakému aktivnímu pupínku nebo nějaké infekci. Takže to by byly dvě nejhlavnější ingredience. Ano, je tam alkohol a jak už jsem říkala, alkohol samozřejmě není dobrý pro naši pleť, protože hodně vysušuje, ale na tenhle ten problém je to vlastně dobře, protože my potřebujeme ten pupínek vysušit, aby se to zmenšilo, aby to splasklo, aby to nebylo taková boule, že jo, na obličeji. A je to opravdu, tahle ta vodička je za mě určitě ano, tuhle tu doporučuju. Já jsem kdysi používala hodně dalších věcí, jenomže nikdy jsem nějak jako neměla nějaký ten interes k tomu, abych je používala dál, protože nikdy mi to nedalo takovej ten wow efekt, a přitom tuhle tu vodičku, když jsem ji zkusila poprvé, dala jsem si to na pupínek a hned ráno jsem měla prostě tam pupínek, nebo žádná boulička tam nebyla, hned to splasklo, hezky se to vysušilo. A přece jenom je to lepší než nějaká pasta. Co jsem se dívala tady u nás v Kalifornii, tak vlastně jejich recenze jsou úplně výborné, mají desítky tisíc výborných recenzí, prostě od 1 do 5 hvězdiček mají 4,8 a jsou výborné, prostě každá ta recenze je úplně výborná, a třeba když je tam něco, že tam jsou jenom 3 hvězdičky nebo 4, tak problém byl třeba v tom, že jim to vzalo 2 dny, než se ten pupínek vysušil. Zase jako podle mě to už až takový problém není, ale samozřejmě záleží na člověku.
A tenhle ten produkt tady u nás stojí 17 dolarů. Nevím, kolik stojí v Čechách, já jsem hledala na internetu, ale nemohla jsem to najít. Takže jestli víte, tak mi to určitě dejte dolů do infoboxu, ať vlastně se to můžu dozvědět i další a můžeme se vrhnout na další otázku. Jako další vaše nejčastěji kladená otázka byla to, jak se zbavit akné. Já vím. Já se omlouvám, ale bohužel já na tuhle tu otázku odpověď nemám, protože já nejsem žádný doktor, nejsem žádný specialista, ani dermatolog, ani nic takového, ale mám tady pár tipů a rad, jak vlastně já jsem se dostala tady z tohohle toho kolotoče po celé ty roky, co mám tu problematickou pleť a třeba vám to pomůže taky, ale jak říkám, každý musí soudit podle sebe, protože každý má jinačí typ akné, třeba jako hormonální nebo cystické akné, nebo to může být dokonce, může to být vlastně jakoby, můžete mít akné vyvolané nějakým alergenem, třeba jako je čokoláda anebo jsou mléčné výrobky. Pro mě je čokoláda snad to nejhorší, ale přestala jsem to jíst, protože v tu chvíli, co já si dám čokoládu, já se ráno probudím a mám osypanou třeba půlku obličeje, jako jo, a to je, nebo se mi udělají takové ty velké pupínky a to fakt není sranda, protože ono potom trvá strašně dlouho, než se toho zbavím. Prostě bolí to a je to nepříjemný a nedá se to schovat a je to nadlouho, takže já omezuju čokoládu úplně nejvíc, jak to jde, ale když už ji potřebuju nebo něco, tak si dám úplně málo, ale fakt snažím se prostě neomezovat. A snažím se teda omezovat tu čokoládu co nejvíc, jak to jde. Co se týče mléčných výrobků, tak za mě... Au, teď jsem se úplně mohla do prstu. Toho pořezanýho. Co se týče mléčných výrobků, tak za mě, já musím říct, já jsem na to nepřišla do té doby, dokud jsem nebyla vlastně těhotná a neporodila jsem. Protože když jsem narodil Filipek, tak jsme zjistili, že mám vlastně alergii na mléčné výrobky, proto já jsem nemohla vůbec nic, žádné prostě mlíko, sýry, žádné pomazánky, prostě cokoliv, na co si vzpomenete. A musím říct, že jsem si všimla po nějakých pár měsících, že moje pleť byla čistější, byla prostě neměla jsem tolik pupínků a když už jsem nějaké měla, tak se mi dokonce i rychleji hojily a to i při hormonálním akné. Já nechci říct, jakože jsem si na 100% jistá, že je to tímhletím, ale nic jiného tam jako pro mě nebylo, nějaký takový ten trigger, že prostě tohleto anebo tohleto. Já jsem prostě nemohla akorát mléčné výrobky a tím pádem to pro mě byla jasná odpověď. Jako další rada ode mě je tady to, abyste si koupili antibakteriální polštář a abyste si měnili povlečení minimálně jednou týdně. Vemte si to tak, že vy vlastně se jdete večer osprchovat a prostě umyjete si make-up a všechno, abyste si vyčistili tu pleť, abyste byli čistí, abyste si prostě lehli do toho postele čistí a aby se ta pleť jako regenerovala, aby byla jako čistá a aby si odpočinula od všeho. Jo, ale problém je v tom, že my když si vlastně nevyměníme to povlečení častěji, tak my máme na tom povlečení prostě třeba lupy z vlasů nebo nějaké nečistoty, masnotu, protože se všichni potíme a to i na obličeji. Jsou tam třeba zbytky make-upu, je tam prach a je tam plno dalších věcí, takže my se to vlastně potom dáváme na ten obličej zpátky a vlastně všechno se nám to ukládá v pórech. Potom, když se nám ty pory zanítí, tak nám z toho vzniká aktivní pupínek. Takže to by byl antibakteriální polštář a výměna, častější výměna povlečení. Jako další věc, oddělte si ručníky, které máte na obličeji a které máte třeba na ruce. Pamatujete si takovej ten den, nebo já si aspoň pamatuju, kolikrát se mi prostě tohle stalo, jako když jsem ráno vstala, nebo išla prostě zvenku, bylo vedro, prostě potíte se, třeba jako kort v létě. Jdete domů, jdete si umýt ruce, opláchnete si i obličej, vezmete si ručník na ruce, utřete si ruce a pak si to jako utřete ten obličej do toho.
Prosím vás, nedělejte to, protože to je taky úplně to nejhorší, co můžete udělat. Když si vzpomenu, kolikrát v životě já jsem tohle to udělala, tak bych si nejradši naliskala tím ručníkem, protože tam je tolik bakterií, tolik špíny a já nevím čeho všeho. A taky, ten ručník se taky nemění každý den. Pokud třeba nemáte takové ty malé ručníčky, které se vždycky si utřete ruce a vyhodíte ho jako na praní, jo? Ale nevím, jako... Já měním ručníky jednou týdně, protože máme vlastně v celém domě 6 koupelen a vždycky, když se jako jde do různé koupelny, tak zase jako třeba jeden ručník je použitý 3x, jeden 4x, jeden 5x a naše hlavní koupelna, tak tam vlastně máme rozdělené ty ručníky na tělo, na obličej a na ruce. Takže tohle by byla taky jedna výborná rada, kterou já jsem se naučila a opravdu musím říct, jako teenagerka nebo jako puberťačka, kolikrát já jsem tohleto udělala, to bylo strašný, fakt. Takže nedělejte to. Jestli budete chtít a bude vás to zajímat, tak mi to dejte vědět dolů do komentářů a já vám udělám zvláště video s nějakýma tipama a radama, jak předcházet akné. Ale teďka už se můžeme vrhnout na další otázku a další otázka byla. Jak se zbavit jizev a pigmentový skvrn po akné? Já bych spojila tuhletu otázku s tou čtvrtou, protože to dává smysl a mají toho dost společného. A čtvrtá otázka byla... Jestli jsem někdy použila kyselinu AHA a BHA a jestli ano, tak co si o tom myslím? A můžeme začít kyselinama. A toto téma si rozebereme trošičku víc do hloubky. Já vím, tohleto téma je velice, ale velice kontroverzní. Vůbec se mnou nemusíte souhlasit. Spousta z vás určitě bude mít jinačí názor. Jak už jsem říkala, tak já už mám problematickou pleť strašně, strašně dlouho. A zajímám se o tohleto téma už roky, takže jestli chcete, tak se o tom můžeme pobavit. Hlavně ve vší slušnosti. Jak už jsem říkala, nejsem žádný doktor ani nic takového, takže já se taky ráda něco naučím, pokud něco nevím, nebo si vyslechnu jinačí názor, ale vlastně všechno to, co já budu tady říkat, tak je z mojí zkušenosti, z mojí vlastní zkušenosti, z produktů, které já jsem zkoušela. Všechno jsou to informace, které já jsem si sama vyhledala, dohledala, od prověřených zdrojů a samozřejmě nemusíte, nikdo s tím nemusí souhlasit, nikdo s nikým nemusí souhlasit, ale pokud vás to zajímá a chtěli byste třeba začít používat nějaké ty kyseliny, tak já si myslím, že tohle video vám může pomoct aspoň porozumět tomu, vlastně těm základům, jak, na co, proč, na co se to používá, k čemu, jak to funguje, co to vlastně a tak dál a tak dál. Takže teď se můžeme vrhnout na první kyselinu a to je kyselina AHA, což je alpha hydroxy acid. A k čemu to je? K čemu se to používá a jak to vlastně funguje. AHA kyseliny jsou v kosmetice nejvíce používané a taky se jim někde říká ovocné kyseliny, protože AHA kyseliny jsou přírodní kyseliny a vlastně tyhle ty kyseliny můžete najít v nějakém ovoci, jako je třeba ananas, hrozno, jablka. Tuto kyselinu můžeme najít v různých produktech, ať už jsou to krémy, séra, tonizační vody, masky, prostě cokoliv. Tahle ta látka, tahle ta kyselina se dá přidat úplně do všeho a dá se míchat. Kyselina AHA je chemický exfoliant, což znamená, že je to takový peeling, ale bez těch exfoliačních částí. Ještě bych vám chtěla říct, jaký je rozdíl mezi chemickým exfoliantem a mezi mechanickým exfoliantem. Mechanickým exfoliováním. Chemical exfoliation and mechanical. Já to slovo snad neřeknu. Exfoliant. Exfoliační. Co je mechanický exfoliant? Mechanický exfoliant je, když používáte něco, s čím si napomáháte, vlastně abyste z vaší pleti dostali odumřelé buňky, mas anebo jakékoliv nečistoty. Může to být nějaký ručník, nějaký kartáček, nějaká houbička, nebo jsou to taky ty produkty,
když si jdeme koupit různé peelingy a já nevím co všechno, a oni obsahují, vlastně ty produkty obsahují takové ty malé částečky, takové ty granulky, kterým se vlastně říká exfoliační částice. Tohle vůbec není špatně, ono to funguje. Problém je v tom, že vlastně nikdy nevíme, jak daleko tady s tímhletím můžeme zajít. A tím myslím to, že my když si to naneseme na ty ruce a chceme si s tím potom umýt ten obličej a jsou v tom ty malé granulky, tak nikdy nevíme, jak silně, jak jemně si to vlastně čistíme. Spoustu těchto produktů obsahují vlastně skořápky z ořechů, což nezní vůbec špatně, zní to vlastně úplně suprově, protože ořechy jsou přírodní, ale bohužel skořápky ořechu jsou různě tvarované a nedají se nějakým způsobem prostě obřezat, aby měli vlastně ten samej tvar. Takže problém je v tom, že si můžeme způsobit takové mikrotrhlinky, které normální jako oko neuvidí, ale potom uvidíte, že máte buď nějakou podrážděnou pleť, červenou pleť, začervenalou, a nebo můžete potom vlastně, když máte nějaké to akné, tak samozřejmě vám to může krvácet a tak dál a tak dál. Takže jestli chcete používat tohleto, tak určitě, ale musíte být velice, velice opatrní. Já si přeju, abych tady tohleto věděla, co vím teď, abych to věděla, když jsem chodila na střední, protože já si pamatuju, když jsem používala různé peelingy od Avonu nebo z Oriflame, a vždycky jsem s tím strašně drhla ten obličej, protože jsem si říkala, ježišmarja, musím to ze sebe všechno dostat, ještě jsem si s tím snad dokonce umývala make-up a já nevím co všechno. Snad to někomu z vás pomůže tady tohleto, protože já si opravdu pamatuju, když jsem si vždycky umyla ten obličej a pak jsem měla obličej jako rajče, jsem byla úplně, úplně červená. Ne samozřejmě vždycky, já nechci jako úplně přehánět, jo, to ne, ale pamatuju si dny, kdy jsem prostě valila tonik a tady tenhle ten scrub, nebo ten peeling a prostě všechno, aby se mi to jenom vlastně jakoby dostalo z té pleti a nikdo mi tehda neřekl, že s tím mám být opatrná. Naše kůže se obnovuje každých 30 dní a tyto exfolianty jsou velice, ale velice důležité pro naši pleť, protože vlastně jakoby oddělávají tu odumřelou kůži nebo odstraňují ty odumřelé buňky, a aby vlastně mohla ta naše nová kůže dýchat a nezatěžovala se. Já bych to tady prozatím ukončila o těch mechanických exfoliantech a můžeme se vrhnout na ty chemické. Co jsou to chemické exfolianty? Chemické exfolianty máme AHA a BHA kyselinu. Já vím, že to zní úplně, ale úplně děsivě, protože kyselina a obličej nejdou prostě dohromady a je to prostě kyselina. Kdo si chce dát kyselinu na obličej? Já vím. Věřte mi, že já jsem se cítila úplně tak samo, úplně jsem si říkala, jak kdo si dává kyselinu na obličej, jako proč bych si měla dávat kyselinu na obličej. Ale když jsem se o to začala zajímat víc a vlastně jsem tomu začala více rozumět, tak jsem potom pochopila ten význam toho. A ve správně podaném množství tyto kyseliny mohou být přínosné naší pleti. Ale o tom všem si řekneme za chvíli. Já jsem teďka chtěla jenom vysvětlit, jaký je ten rozdíl mezi mechanickým exfoliantem a mezi chemickým exfoliantem. A vlastně ten chemický exfoliant je to, když používáte tyto kyseliny, které neobsahují exfoliační látky k tomu, aby jsme se zbavili těch odumřelých buněk, mazů, hnisu, různých nečistot a já nevím čeho všeho z našeho obličeje. Takže mechanický exfoliant je, když si pomáháme něčím fyzickým, co máme v ruce, aby jsme si pomohli od té odumřelé kůže a vyčištění té pleti. A chemický exfoliant jsou vlastně kyseliny, které, když jsou podané ve správných dávkách, tak dokáží být velice přínosné pro naši pleť. Tak samo dokážou vyčistit naši pleť od odumřelých buněk, od mazu, od nečistot, a dokážou nás zbavit jizev po akné a pigmentových skvrn. Ale musí se používat důsledně a pravidelně a při takovém používání potom dokonce uvidíte, že i vaše pleť bude krásná a rozjasněná.
takže i pomáhají i při dalších specifických problémech, nejenom odumřelá kůže a vyčištění porů, dokážou nás viditelně zbavit i jizev po akné a vlastně pigmentových skvrn, skvrn od sluníčka, ale musí se používat tak, jak se mají a pravidelně. Já tady nechci jenom říkat, že jsou tyhle ty kyseliny super, protože vím, že dokážou způsobit různé podráždění a to vlastně ve chvíli, kdy ty kyseliny jsou špatně nakoncentrované pro vaši pleť, nebo když použijete vlastně silnější koncentraci, nebo když máte super citlivou pleť, nebo když je používáte poprvé, takže ono je vždycky dobré, abyste vlastně vyzkoušeli tyto produkty, tyto kyseliny vlastně na ruku nebo někam a vlastně potom uviděli, jakou vlastně ta vaše pokožka má reakci. Protože takto. Samozřejmě na našem těle pokožka není až tak citlivá, jak na našem obličeji, ale tady na zápěstí je naše pokožka velice citlivá, takže proto je dobré vždycky dělat ten testing tady na zápěstí a potom můžete to vlastně aplikovat na obličej. Takže jestli byste to chtěli vyzkoušet, tak určitě zajděte do lékárny nebo do doktorovi. V lékárně se můžete zeptat paní magistry, ta vám určitě poradí, jestli se vám nechce k tomu doktorovi, tak ta vám určitě řekne, čím byste mohli začít, nebo jakou koncentraci potřebujete a tak dál a tak dál. Ale tady já bych se ráda přesunula a řekla vám přímo, co to jsou ty kyseliny. Řekli jsme si, co dělají a na co jsou dobré, ale ještě jsme si neřekli, co to vlastně je. Takže se k tomu můžeme vrátit a začneme kyselinou AHA. Mezi nejznámější AHA kyseliny patří kyselina glykolová a kyselina mléčná. Obě dvě tyto kyseliny jsou rozpustné ve vodě a pracují vlastně na povrchu pleti. Takže se nedokáže jako až úplně dostat tam, kde se dostane kyselina BHA, ale to si řekneme potom. Kyselina glykolová je nejúčinnější, ale při špatné koncentraci může vyvolat podráždění. Takže musíme být opatrní. Kyselina mléčná je výborná pro citlivou pleť a je velice, velice jemná. A co nám to vlastně dá, když budeme používat tyto AHA kyseliny? Kyseliny AHA mají celkem výborné benefity a to z toho důvodu, protože vlastně napomáhají k tvorbě nových buněk, nových kožních buněk, tím, že odstraňují ty staré, ty odumřelé, pomáhají k tvorbě vlastně kolagenu, takže zpomalují i stárnutí, odstraňují mas a všechny nečistoty z pleti, jsou vlastně výborné na hydrataci a dokonce jsou šetrnější než ten mechanický peeling. Dokážou nám zmenšit pory. Já bych chtěla akorát ještě podotknout to, že pokud vlastně používáte jakoukoliv kyselinu, tak vy byste měli používat protekci proti sluníčku a to z toho důvodu, protože vaše pleť je citlivější. A BHA kyselina je jenom jedna a to je kyselina salicylová. Kyselina salicylová je vždy hlavní látka v produktech pro ty, co mají problémy s akné. Kyselina salicylová je rozpustná v tucích a proto se dokáže penetrovat hlouběji do kůže a dokáže ten por vyčistit až úplně z hloubky a vlastně dokáže ho vyčistit úplně od všech nečistot, ať už je to odumřelá kůže, nebo mas, nebo prach, nebo prostě cokoliv. Takže pro někoho, kdo má problematickou pleť jako já, tak jsem samozřejmě šáhla hned poprvé po této BHA kyselině, protože vlastně z tohohle toho hlavního důvodu, protože penetruje hlouběji do kůže a vlastně do mých porů. To ale neznamená, že nemůžu použít tu AHA kyselinu. V dnešní době oni už dělají různé směsi AHA kyselin a BHA kyselin a to proto, že některé ty benefity mají podobné. Ať už je to urychlení obnovy kožních buněk, tím, že vlastně se odstraní ty odumřelé, nebo vlastně ta lepší textura pleti, rozjasnění obličeje, tvorba toho kolagenu,
A vlastně jakoby další benefity, co tahle ta BHA kyselina má, tak jsou, že vlastně zabraňuje tvorbě černých teček, odstraňuje ten kožní mas a jsou protizánětlivé a velice účinné v zesvětlování pigmentových skvrn a skvrn po akné. Takže tohle to všechno je z mojí vlastní zkušenosti. Já používám tuhle tu kyselinu 3x až 4x do týdne. Sice na té krabičce řeknou, že ji můžete používat i ráno, i večer. Já to používám jenom na večer před spaním a i potom vlastně si dám nějaký hydratační krém. Ale vlastně ty krémy, já když používám tu kyselinu, tak já potom použiju obyčejný hydratační krém bez jakýchkoliv aktivních látek. Protože já když už mám tuhle tu kyselinu na sobě, která mi dělá věci na obličeji, tak nepotřebuju další věc, která mi bude dělat další věci nebo pomáhat k dalším věcem. Takže určitě by to chtělo udělat svoji research, protože fakt, jako, jak já vždycky říkám, každý jsme individuální, každý máme jinačí pleť a proto já si ani netroufnu vám třeba poradit, jak byste to měli používat. Musíte se poradit s doktorem nebo s nějakým lékárníkem nebo s dermatologem, jestli byste to chtěli začít používat nebo jestli si myslíte, že vám to může pomoct. Protože ode mě máte jenom základní informace, proč já si myslím, že tyto kyseliny jsou dobré a proč by měly být součástí skincare, takže vy sami musíte vědět, jaký máte problém, čeho byste chtěli docílit, jestli jste otevření vlastně tady tomu produktu a ty kyseliny vlastně vůbec vyzkoušet. Já si pamatuju některé komentáře, kde jste mi psali, že vlastně už to používáte a že je to super a že vlastně bych to měla taky vyzkoušet na to svoji mastnou a problematickou pleť. Proto, jak už jsem říkala, každý z nás se vždycky učíme a musím říct, že za mě používání AHA a BHA kyselin je úplně super. Nebudu je používat nějak úplně jako šileně nebo něco, to zase ne, protože zase nemám až tak problematickou tu pokožku, ale přece jenom mám místo na improvement, mám místo na zlepšení a chci, aby ta pleť vypadala už konečně normálně. Ti, co nemají vůbec žádné problémy, nemáte žádné velké pory, nemáte akné, nemáte nic, tak jste lucky, máte velké štěstí, protože vůbec nemusíte používat hromadu produktů, ale bohužel pro nás, ti, co nejsme tak lucky, ještě, že máme tyhle ty produkty, které nám pomůžou, akorát musíme být prostě opatrní. Já už bych to tady uzavřela, protože už jsme tady fakt dlouho a chtěla bych vám akorát ještě jenom říct, že vlastně tam byla poslední otázka a to byla ta, co si myslím o těch produktech od The Ordinary. Já to nechám asi na příště, udělám o tom další video, protože já jsem si od nich objednala nějaký produkty. Já mám nějaké produkty, ale objednala jsem si další, takže bych to nechala na celé video, ať se vlastně k tomu můžeme dostat úplně do hloubky. Ať to tady všechno nepleteme dohromady, protože si myslím, že už je toho dost. Tipy na akné, jak se zbavit akné, vlastně co používám na akné a ještě tyhle ty kyseliny. Jestli vás takové videa baví, kde do detailu rozebírám vlastně kosmetiku nebo kyselinu nebo ingredience a různé látky, tak mi dejte vědět dolů do komentářů a já vám můžu udělat samozřejmě víc videí. Vy mi vždycky akorát jenom napište, co byste chtěli, jaký produkt, jakou látku nebo aktivní ingredienci byste chtěli a můžeme se potom vlastně domluvit a jak bude více takových otázek, tak já potom na tom udělám video. Takže tohle by bylo ode mě pro dnešek všechno. Já doufám, že vám tohleto video bylo přínosem. Doufám, že jste se dozvěděli všechno, co jste potřebovali. A jestli ano, tak dejte like na tohle video. Jestli vás něco zajímá, samozřejmě mi nechte komentář dole. Nezapomeňte to sdílet se všema. Nezapomeňte na ten zvoneček, ať vždycky víte, kdy uploadujeme nové video. Nezapomeňte to odebírat. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau!